Tak, ahoj všichni, dobrý večer. Tak, my jsme zrovna teďka skončili meeting, online meeting na velké příležitosti a chtěla bych vás pozvat na další, a to v neděli v 7 hodin. Tak 7 večer samozřejmě, tak pokud byste prostě chtěli něco ve svém životě změnit, nebo se jen dozvědět prostě více informací o této příležitosti, tak určitě mi napište odkaz a ráda vám ho pošlu. A víte co, já jsem před vlastně více než 3 lety v podstatě já jsem nic nehledala, takže pokud třeba vy nic nehledáte, tak neznamená, že jako nemůžete najít, nebo vás třeba nemůže oslovit. Já jsem teda nic nehledala jako nějakou velkou příležitost, jako moc jsem nevěděla, co v životě chci dělat, co by mě bavilo, žádné své cíle, ale Herbát mi prostě otevřel oči, jaké věci prostě v životě člověk může dosáhnout, že to není o tom prostě jenom vystudovat školu a mít prostě nějaký papír, když něco prostě vůbec nedávalo smysl, tak jsem tam prostě nechtěla jít, ale neviděla jsem co dál. Takže takhle mi přišla ke mně to příležitost a fakt jsem toho využila, chtěla jsem se dozvědět více. Takže pokud vás to zajímá, vidíte prostě moje příspěvky jeden na Facebooku, prostě jak s postavou výsledky, tak jednak i s přístupem na sebevědomí, energie, tak prostě pokud vás to zajímá, abyste věděli, o čem to je, jak po případě můžete začít, tak určitě v neděli si můžete připojit v 7 hodin, spouštím hudbu už 18:45, takže už přímo se tam hned doporučuji připojit dříve. Takže mi pošlete zprávu nebo cokoliv, na telefon, na e-mail, na Facebook a ráda vám pošlu odkaz, kde se to bude konat. Je to živě, přímo tady z mého pokoje a prostě vždycky se dá začít a je úplně jedno, v jaké jste v té situaci a vůbec nemusíte být dokonalí, abyste mohli začít, nebo skvělí, abyste mohli začít, ale musíte začít, abyste prostě mohli být skvělí a našli takové tu touhu v sobě, abyste prostě mohli něco dokázat. Nikdy jsem si tohle nedokázala představit, ale je to tak a ráda bych vám to ukázala, takže v neděli se můžete připojit a budu se na vás moc těšit. V sobotu jedu do Prahy, takže pokud je tady někdo poslouchá a je přímo z Prahy nebo prostě poblíž, tak tam budu a pokud jste chtěli sejít, dozvědět si více informací nebo prostě začít svůj výživový plán, cokoliv, tak určitě se můžeme potkat a popovídat si o tom. Takže v sobotu chodím do Prahy a v neděli přímo se tady s některými z vás uslyším. Takže se uvidíme zase brzy určitě na Facebooku a mějte pěkný večer a zítra už je pátek. Tak jo, ahoj!